ale ví se, že ten chemický prostě není úplně ideální, protože vlastně reálně jako spíš zasahuje tělo z dlouhodobého hlediska, protože se dostane to hodně hluboko do toho těla, ten chemický SPF jako opalovák prostě. Tohle je opravdu možnost, jak strávit prostě třeba i dovolenou v tom TSV u toho moře a netrápit se, jako, jak to ta kůže snese. Jak jsem se začala potit, tak jsem jak kdyby cítila, že je to jakože to prostě není pro tu kůži dobrý materiál. Všeobecně. Tady nemáme tak dlouho siestu jak v Řecku, ale řekněme prostě od té 11. do té 3. nebýt blázen a nezůstat prostě venku sedět na slunku. Není nutný jít na to slunko. Jako jestli byla i předtím víc jak půl roku doma. No, prostě nechodila na slunko, že je moc. Ale letos Bůh ví, co mě čeká, takže vím, že budu tam to řešit. Inspirujeme se těmi domorodci, kteří to tam tak mají. Ty domorodci, chudáci. Tak ahoj. Ahoj. My jsme šťastňáci. Vítejte u nás doma v obyváku. Pohodlně se usaďte nebo se nalaďte na naší frekvenci a my začínáme. Dnešní podcast bude hlavně na téma TSV a SPF. To jsou ty písmena zkratky. No doufám, že jsem to řekl inteligentně. Teď, jak jsem to slyšel nahlas, mi to přišlo jako úplná blbost. Každopádně začínáme. Tak, Reni, ty a TSV a SPF, ještě jednou ta zkratka. TSV a SPF, TSV a NMT, TSV a RLT. No tak teď jsi zblbla úplně všechny, takže znovu. Ano. Jenom Renčina zkušenost TSV a SPF, jo, snad to říkáme všechno, fajn, kdyby ne, promiňte. Já myslím, že zrovna SPF by měl asi snad každý znát člověk a jedno, jestli má TSV je citlivý nebo prostě normálně, ale SPF známe všichni. To je takový to číslo, který je na opalovacích krémech. Takže vlastně, ať to teda zazní, SPF, to je... To je jak kdyby síla propustnosti slunečního paprsku do kůže, jakoby, takže bude tam ta 30, 50 a tak dále. Jako nechci tady právě vůbec odborně nějak zacházet do toho. Ale většinou to bývá tak, že vlastně jdeme k moři, máme 50 tečka. Sun Protection Filter. Jo, je to jako SPF, Sun Protection PAF je filtr. Jo, takže prostě co propustí do toho, na tu kůži ten sluneční paprsky. Já bych chtěla jenom říct na začátek, že vlastně nejdřív budu mluvit o tom, vlastně o té vyloženě fyzické zkušenosti v tom TSV, který jsme vlastně začali nejvíc řešit loni a postupně se dostaneme i jako k jakýmsi univerzálním typům, trikům, které vlastně se budou hodit nejenom lidem v TSV, ale i třeba exematikům, lidem s citlivou kůží, nebo možná i jako komukoliv, kdo prostě třeba je, jak to říct, sněhurkovej typ, to znamená, že se třeba snadno spálí a řeší prostě tady tyhle věci a i samozřejmě se to bude týkat dětí na konci, takže máte se na co těšit. Přijde si na své vlastně zase každý. Takže já mám tady první poznámku právě to loňský léto, protože my jsme vlastně loni, než začalo léto, tak jsem byla vlastně v té nemocnici. Jsem byla v tom dubnu, v nemocnici mě něco jako spravili na pár dní a v půlce června jsme už věděli, protože jsem se zase vrátila do toho hrozného stavu, tak jsme věděli, že chceme zkusit léčbu mořem. A věděli jsme, že prostě na měsíc někam pojedeme k moři. S tím, že samozřejmě o Řecku a o moři a tak budeme dělat, že jsme říkali solo podcast, ale to až vyčerpáme takové ty jako zásadní témata, které potřebujeme předat. Tohle bude spíš takový zajímavý příběh v budoucnu, takže to časem. Každopádně prostě věděli jsme, že chceme jít k moři a já prostě jako člověk, který je běžně naučený se namazat proti jako sluníčku, nebo proti sluníčku. Já to tak nemám ráda říkat, protože sluníčko miluju a myslím si, že to je základ prostě života. Ale co si budem, prostě Prostě se mazala vždycky opalovacím krémem. Vždycky jsem se mazala opalovacím krémem a má to dva důvody. Jeden byl za prvé, že prostě maminka nás vždycky mazala, neřešila jsem to. A za druhé, já osobně mám pigmentové skvrny, které by právě paradoxně způsobily kortikosteroidy, když jsem byla miminko, to jsem zjistila až o mnoho let později. Takže já mám vlastně v loketní jamce mám dva bílé fleky a pak mám ještě na hrudníku, přímo na srdci, nebo nad srdcem mám. A pod kolenem máš pod kolenem a na zádech. Takže mám asi 5 celkem a jednu hnědou na zádech. Takže jako mám jich pár a ty vlastně si musím, jako už co si pamatuju, mazat 50 minimálně vlastně, když vím, že jdu fyzicky na slunce, tak musím, protože tam vlastně není vůbec ten pigment, protože je to pigmentová skvrna, to znamená, že tam vlastně
bych snadno mohla mít jako třeba rakovinu kůže a tak, ale upřímně jako celý život jsem jako snažila jsem se to vždycky jako na to myslet a hlídat si to, ale je pravda, že jsem si to mockrát spálila za tohle a samozřejmě vím, že to nevzniká třeba nějaká rakovina kůže jako rychle a snadno, ale zároveň vím, že prostě strach může taky dělat hodně svoje, takže jakoby vždycky se na to snažím myslet, mážu si to i takhle, ale třeba teďka v tom TSVčku jsem měla tady ty, to nevím, Loketní jamka, děkuju. Tak i teď je mám jako zasažený a prostě čímkoliv to namazat je prostě problém, takže jsme právě měli je do Řecka a já jsem řešila co teda si koupit za SPF, protože jsem vlastně jako věděla, že mám tu kůži narušenou úplně všude a že vlastně jako není úplně dobrý tam cokoliv jako mazat. A ještě by bylo fajn zmínit, že i když jsme vlastně byli v Řecku u moře, chodili jsme se koupat, že jo, chodili jsme ven jako společně, nebo ty hlavně léčebně, my teda jako doprovod a bavit se, tak jsme i tak jakoby se logicky, podle mého názoru, vyhýbali tomu nejsilnějšímu slunku. Ano. K tomu se samozřejmě taky dostanu, tak. To bude později řečeno. Takže primárně teda šlo to, že když mě propustili z nemocnice, tak jsem v lékárně, kde jsem si vyzadávala tašku plnou věcí, které vlastně mi předepsali, tak mě tam zaujal šplíchací SPF, jako prostě opalovací krém, ale jako na šplíchání, jakože nebyl prostě mazací. Tak jsem si ho koupila, protože říkám, ty brďo, to má vlastně docela jako proč ne, lze nám to nějaký brouček. Že jako, říkám, to je super, protože vlastně si nastříkám, nemusím se mazat, nebude tam ten mechanický problém a tím pádem prostě vyřešený. Takže jsem to koupila, tuším to bylo od La Roche-Posay, takže tím pádem to bylo jako, stalo to snad 400. A vlastně jsem to dokonce, myslím, ještě ten den zkoušela, ale ve finále prostě, nebo přišlo mi, že mě to neštípe. Ale to bylo po nemocnici, takže to bylo, ještě jsem měla tu kůži celkem zacelenou. Jenomže když jsme potom jeli do toho Řecka a já jsem právě si hlídala, abych jako, spíš jsem jako hledala, jaké možnosti mám, co se týče těch SPF, protože mě bylo jasný, že pokud mi nebude sedět ten šplíchací, což se taky mohlo stát, tak ať mám prostě alternativy, ať to tam neřeším někde v lékárnách prostě, kde mi třeba nemusí ani rozumět. Takže tím pádem jsem se dívala i jako na nějaké třeba influencerky, které jsou jako exematičky, abych jako viděla, co používají. Takže jsem vlastně jakoby měla takovou škálu, kdy jsem měla úplně nejdražší, to byla taková tyčinka, teď nevím přesně ten název, ale tak to pak dáme do popisku, která vlastně stála snad 500, prostě byla strašně drahá, ale jako byla tam, to složení bylo docela slušný, bylo to pro velmi citlivou pokožku, takže říkám, hele, toto by mohlo být prostě možnost. A posléze jsem měla vlastně klasický mazací, myslím, ježišmarja, teď abych nekecela taky nějakýho La Roche, ale prostě mazací, prostě nebylo to, a bylo to jako ta levnější varianta a s takhle vybavení jsme prostě jeli. A já jsem byla úplně nešťastná, protože my jsme přijeli do Řecka. Já jsem se tím začala mazat, než jsem se teda stříkala, ale to mi přišlo, že nemělo žádný efekt a hlavně mi to štípalo. Takže to bylo první takový jako probuzení, že toto asi nebude ta cesta, ten šplíchací, i když měl jako asi i dobrý složení, ale těžko říct, jako oni to tam asi tak neřeší. Takže jsem teda, říkám, zkusíme se prostě mazat, nedá se svítit a začala jsem teda mazat a to bylo ještě horší. Takže jsem vlastně zůstala v Řecku ve 35 stupních, 40, jako nechráněná. A teďka jako nastala ta situace, kdy jsem říkala, dobrý, takže všude je tlačený SPF, musíte se prostě mazat, musíte prostě tu kůži chránit, jenomže už nikdo neřeší, když je ta kůže narušená, že to vlastně není vůbec dobrý a že naopak jako to jde rychleji do té krve a potom to dělá právě neplechu. Kor v tom TSV, který vlastně ještě fyzicky není zkoumaný a prozkoumaný. Takže jsem říkala, no dobrý, takže tím pádem, co teď tady budeme dělat? No a já jsem zase jak krásně vesmír pracuje, tak vlastně jsem sledovala nějakou dermatoložku a ona tam zrovna říkala super tip, takzvaný KKK, aby si člověk mohl zapamatovat, jak se bránit proti sluníčku. A to je vlastně K jako košile, klobouk a krém.
A tím, že já jsem krém jaksi nemohla v tu chvíli použít a to ani jak kdyby po opalování, jo, to bylo úplně jedno. Dokonce jsem zkoušela i klasický olivový olej, všechno, a oni měli ještě ten svůj jako domácí, takový ten jako dobrý, že, jako poctivej, tak taky vůbec nedělalo, vůbec ne, to mi dělalo hrozně. Takže jsem teda vlastně vsadila na to, že teda vynechám to poslední K, tedy krém, a půjdu po košili a klobouku. To si ty určitě velmi dobře pamatuješ, protože... Ano, ukradla jsi mi tričko, který jsem měl. A klobouk, ten jsme asi vezli, nebo tam Ne, klobouk kupovala? jsem si tam přece koupila, protože jsem neměla klobouk, jako. Aha. Protože jako já takové věci nenosím. Kupovali jsme v Dekáči nějaký, vím, že jsme kupovali Ne, jo, nějaký. ano, takový ten tam byl šílený jako fialovej. Ano, jako hru za děs, ale byl jako, že Ale to proti jsme měli, slunku, aby se nebo ne... jak to říct, Jo, měl no. v sobě to UV. No. Říkám to dobře? Já už ani nevím, co Jo, tam bylo už taky napsaný. zkratky. Tak minimálně jsme malé koupili, že jo, takový ten klobouček, co má až zakryje aj krk. A pro mě jsme vlastně No, koupili ona měla i opravdu... koupací tričko, že jo? Kvůli tomu, Ano, to jsme pak zjistili, že taky není úplně protože máš, ideální. ona je taky taková sněhurka prostě o tobě v tomto. Ano, v tomhle jo. No a já jsem vlastně si spořídila ten fialový klobouk, ale já jsem ho snad neměla ani jednou na hlavě, nebo měla jsem ho tam, vím, že jsem ho měla ve vodě nějak, že mi plaval. Jednou asi a pak konec. No a to byl vyhozený peníze No a úplně, tričko vlastně původně nekupovala, protože z toho ani zaprvé, že jo, prostě malé jsme to koupili automaticky nějak a u tebe ty jsi říkal, to prostě nesnesu ten materiál, že, na sobě. No, to jsem zkusila rukou jako šáhnout No. a už jsem věděla, že to neobleču, takže já jsem se modlila, ať vůbec jako na sebe dám plavky, takže to naštěstí šlo, to bylo dobré. Ale stejně jsme naštěstí jeli z začátku, kdy sezóna úplně nebyla, takže pláže byly vesměs prázdný, takže já jsem vlastně se i třeba nahá koupala, nebo jakože nahoře bez. A jsem pak vylezla nahoře bez, že jsem se vždycky jako tomu sluníčku třeba nastavila na chvilku, ale cílem bylo, a to jsme si právě hlídali, to je to podstatné, k čemu se chci dostat, je, že vlastně jako logicky jsme do 10. hodiny dopoledne byli u moře a potom jsme se tam vrátili až prostě po 4. hodině, 4., 5., spíš 5., protože... Jak to vyšlo? No jak to vyšlo, ale prostě já jsem jakoby, protože jsem věděla, že nejsem chráněná SPFkem a že to slunko jako je sice životodárný, ale v téhle fázi, kdy fakt je člověk jako narušený, co se týče fyzična, tak prostě to není úplně jako OK v rámci... No jakože logicky prostě, jo. To celkově, jak říkáš, logicky prostě, když se podíváš i do přírody, jakýkoliv zvíře, když je poledne, tak zaleze do stínu, když má tu možnost. A když jsme viděli některý ty lidi, toho řeka, toho, jak bydli v Americe, si vzpomínám, jak se tam griloval vždycky okolo toho poledne, nebo spíš my jsme odcházeli, že? My jsme odcházeli na apartmán a ono jednou přicházel a jo, dobrý, my jsme pak přišli, že je to odpoledne, bude úplně... Úplně jak čokoláda, ale taková ale tak nezdravá. No. Jo, přesně. Jo, tak to bylo hodně hustý, takže ano, jsme věděli, že prostě, ano, já si nepamatuju, že bychom jako děcka nějak, když jsme jezdili s našimi k moři, to nějak hrotili, ale vím, že vždycky kolem poledne jsme byli prostě na oběd, že se šlo, nebo uvařil Jasně. se, jezdili jsme do takových těch kempů, kde prostě měl člověk stán velký a tam měl všechno možný, takže jsme jako nebývali určitě na pláži prostě přes polední sluníčko. A dneska už se samozřejmě ví, i co to slunko prostě dělá, když je to v téhle vysoké. Jakože, ale 10-15 minut OK, ale ne prostě hodiny. Tak jako ono stačí kolikrát i těch 10 minut a to myslím tady v Česku okolo poledne a seš prostě spálená, že jo. To nebo vidím to teďka cítíš na sobě. Přesně, úplně no. žehne pak ten obličej třeba, nebo pne krk, cokoliv, že? Přesně, takže ano, takže cílem naším teda bylo, a protože jsem já fyzicky se nemohla chránit teda tím SPFkem. Ale na začátku nutila i nás, ať se mažem. Ale to je dobře, protože prostě, že jo, Rorinka má čerstvou kůži, takže ani to tam zase nějak jako, protože, že jo, slunce se zvětšuje prostě, UV paprsky sem dopadá, nebo prostě dopadá to sem jako ve větší síle, naše atmosféra je tenčí, nebo jak to říct, i když Bůh ví co, že, ale to, že nám to říkají vědci, že nám to říkají vědci, neznamená, že to je pravda, to už taky jako víme, dneska už se fakt asi nedá věřit ničemu, jenom vlastním zkušenostem, takže... Tak trochu ten selský rozum, prostě ne, jako jak jsi říkala, jako dala jsi tomu šanci, zkusila jsi to, nešlo to, poraněná kůže, otevřená, prostě jsi to nedávala, že jo, tak využila i alternativu, řekněme, řecký olej, cokoliv, co bylo prostě po ruce. A počkej, ty jsi už tam, nevím, jestli to, tam jsi už používala termální vodu? Jenom pak na zklidnění? Ano, termální vodu tu už jsem používala vlastně už od května, protože už mě vlastně to štípání jako omezovalo, protože v květnu začalo být teplo. A vím, že už jak jsme jezdili, jak už jste mě pak vždycky zavezli zpátky, jak jsem byla spocená, tak ta termální voda, to byla jako velká záchrana v tom horku.
že člověk jako se nastříkal a bylo to na schlazení a nebylo to jako mokré jako voda, jako když se prostě vezmeš klasickou vodu, ale A jako... ta vodní mlha prostě, jako Jo, že se jo, střeže jo. z toho spreje jde, nebo jak to říct. No jo, ale že třeba když bych vzala, že si napustím vodu z kohoutku a dala bych ji do rozstříkovače, tak to by mělo opačný efekt. Ale ví se, že ten chemický prostě není úplně ideální, protože vlastně reálně jako spíš zasahuje tělo z dlouhodobého hlediska, protože se dostane to hodně hluboko do toho těla, ten chemický SPF jako opalovák prostě. Tohle je opravdu možnost, jak strávit prostě třeba i dovolenou v tom TSV, u toho moře a netrápit se, jako, jak to ta kůže snese. Jak jsem se začala potit, tak jsem jak kdyby cítila, že je to jakože to prostě není pro tu kůži dobrý materiál. Všeobecně. Tady nemáme tak dlouho siestu jak v Řecku, ale řekněme prostě od té 11. do té 3. nebýt blázen a nezůstat prostě venku sedět na slunku. Není nutný jít na to slunko. Jestli byla i předtím víc jak půl roku doma. No, prostě nechodila na slunko, že je moc. Ale letos Bůh ví, co mě čeká, takže vím, že budu tam to řešit. Inspirujeme se těmi domorodci, kteří to tam tak mají. Ty budou domorodci, chudáci.